No jasně, všichni mě milujete a potom prásk a v posteli se vám válej cizí ženský. Podvedl tě? Hrozný, co? Jenom jsem nechtěl, aby se odešla v afektu. Chtěl jsem jenom, abys vychladla. Nevychladne. Marná snaha, kámo. Nevychladla 15 let. No tak k tomu bych se nevracela. A ty vysvětluj. Víš, že to potřebuju. Byl to jenom sex. Vždyť ani nevím, jak se jmenovala. No, to jsi moc nepomohl. Ježiš, můžeš držet hubu. A ty řekni konečně něco smysluplného, ano? Nebo už mě nikdy v životě neuvidíš, ha? Nevadí mi, že máš levý prso větší než to pravý. Jdeme.